Anito. Ten můžeš dát tačinkám a tenhle je pak pro tebe. A nad trhejinkou kučky malý, Anito. Malý, no, malý. Tak, Oni to pak neumí. Tak dej půlku Tereska, ať to taky natrháš, taky máš jim trochu. Ne, ona jim dala všechno. Zatím budu taky na druhé straně. To je jak kličku. Ani to si hodila hrozně velikej, ona to ani nesmí s tím zobáčkem, má malý zobáček, musíš dát kousky menší. A co jdeš dělat, Pedelina? Co? Nebo ne. Na, ještě hoď kačinka. Pojď to daleko. Nemohu zvířat, aby říkám. No. Aha, dobrá. Podívejte, vidíte ji? Tady pod vodou. Já ji vidím. Koukej, taky stříhá na nějaký rohlíček. Já se bojím. Neboj, ona se tě taky bojí. Jo, a já se jí teda vůbec nebojím. Jo. Boj. Koukej, to ten Na. Hoď dál. Tady. A ty taky, Anita. A tohle je pro tebe. No, jak zanurkovala, fajn. To ještě nevidí, říkala. Co ti dá? A? Oj. Jak to zacięło? Taka wczoraj chyba pogoniła, nie? Konec.